pod 30 let starým mikroskopem pozorujete maximálně trepky a v zaneřáděný chemický laborce kapete Lugolův roztok na brambory. Po nějaký době už vám tohle zkrátka nestačí. Jak se vůbec dá skloubit práce ve startupu a studium gymnázia? V době v téhle spirále začínáte být vyčerpaní a věci vás přestávají těšit. Pokud máte pocit, že stále nejste dost dobří a lidé, ke kterým zhlížíte, ve vás vzbuzují spíš komplexy, věřte mi, že úplně stejně dobře někdo takhle vzhlíží k vám. Mimoškolní aktivity tady nejsou od toho, aby jsme ukázali, který ze středoškoláků je ten nejlepší. Je to prostor k seberealizaci, možnost objevit, co mě baví a co bych chtěl nebo chtěla v životě dělat.